Přeju vám pěkný den, gratuluju k té ptačí buce, kam ji pověsíte? Pověsíme ji na zahradu k našim. Tak tohle je taková velikost, tak na sýkorky nebo kominíčky, tak těch si myslím, že je všude dost. Určitě. Co jste nakupovala, jak často chodíte do Hornbachu? Chodíme sem často, no. Často sem chodíme s manželem. Tak vidím, že i nějaké dobrůdky, takže přejeme dobrou chuť a hezký den s Hornbachem. Děkuju vám, naschánu. Přeju hezký den. Je vidět, že vy s tou sekerou fakt umíte. Co děláte v civilním životě? Já klepu karoserie, převážně hliníkový. No jo, tak pán je fajnšmekr. Tak to už je řemeslo, které je dneska téměř umělecké. Tak umění je každý řemeslo, ale musí se to pilovat všechno, že jo? A já si myslím, že každý šikovný řemeslník taky trefí z těchto důvodů do Hornbachu, protože tady najde kvalitní nářadí. Vždycky. Jak často sem chodíte? Často, když něco potřebuju, tak jedu do Hornbachu. Tak nebudeme rušit v nákupech a gratulujeme k úspěšnému hodu dvoubřitou sekerou. Děkuju. Jen, to je krásný děda mráz, jo? Nádherný, moc se nám líbí, no. Mám velmi jednoduchou otázku pro vás. Kolik si myslíte, že Hornbachu v České republice? No, já mám pocit, že 15 let. Výborně, dovolte, abych vám věnoval tuto krásnou ptačí budku. Máte ji kam pověsit? No, máme chatičku, tak ji dáme na chatičku. Výborně, vydrží vám dlouho, je z jednoho kusu kmene osiky a vyřezal Jirka Odlíček. Tak přejem krásné vánoční nákupy v Hornbachu. Ježíš, děkujeme moc a hezký Ježíška. Tak jak je vidět, i dámy jsou velmi šikovné se sekerou. Vy jste docela velmi dobře uspěla tady v sekání na přesnost. No, já sekám na chalupě třísky do krbu. No jasně, tak to je jasné. Takže přesnost. Takže vy jste děvče do nepohody. No, když je třeba, tak jo. Tak my pro vás máme takový malý dárek tady od Hornbachu k 15 letům. Já myslím, že takový 2 metr pěkný se skládací se hodí, že? Ten se hodí vždycky. No. Chodíte do Hornbachu často nakupovat? Když něco potřebuju, tak jo, většinou jdu do Hornbachu. Tak to nás těší, přejeme pěkný den a krásný advent. Děkuji vám taky, naschranou. Dobrý den a krásný advent. Můžeme vám věnovat tuto krásnou budku? Můžete. Máte ji kam pověsit? Mám. Na zahradku půjde do Litohlav. Co nakupujete dneska? Rybičky jsme si koupili.
Jo, rybičky do akvária. No, krásný neonky tam vidím, no Hornbach má svoje oddělení za opravdu velmi široké. Já jsem žasnul, co všechno tady si lze koupit. Mají výběr, mají, no. Taky, která poradí aspoň. Tak my vám přejeme spoustu šikovných prodavaček, tak jako tady v Hornbachu, a krásné Vánoce, ať vám rybičky po cestě nenastydnou. Děkujem vám taky. Když jsem viděl tohoto pána, tak uznejte, jsem neodolal a věnuji mu tyto balonky. Dobrý den, vy jste vyrazil na vánoční trhy do Hornbachu, koukám docela na lehko. No samozřejmě, protože jenom skáču z auta do auta, tak proč se oblíkat, že jo? Ale vidět, že sem do Hornbachu v Plzni asi trafíte. Určitě, já jsem tady každou chvilku. Jezdím sem nakupovat kvůli každý kravině, když potřebuji něco, tak jsem tady, mám to za rohem, tak proč pane. Co jste nakupoval dneska? Byl jsem koupit hmožděnky, nějaký něco na malování, protože si maluju pokojíček, tak jdu si vymalovat pokojíček. Tak já vám přeju, aby vám ten projekt pokojíček vyšel, a přeju krásný advent a hezké Vánoce. Výborně, já děkuju moc a nashledanou. Ať se nespálíte, ono to pálí. Já vím, je tady teplo.